zvládneme. Tak, kdo na to dával pozor, tak určitě zaslechli moje jméno, tak já se jmenuji Lenka Mrázová, jsem paní učitelka 2. třídy, mám druháčky, takže jsem prvňáčky měla loni. Takže teď to čeká všechno vás. Tak já poprosím tady v první lavici, tady mám školáčka, teď už vím, že tady mám jednoho školáčka. Tak, já tě poprosím, představíš se mi. Řekni mi, jak se jmenuješ. Ještě jednou, prosím. Radeček a dál. Dobře. Tak děvčátka taky. Hezky se postavte a každá mi řekněte, jak se jmenujete. Když si Radečku sednu. Já se jmenuji Karolina Kaloučová. Výborně.